Poklad, podklad pro vaše optimalizované daně. Nezaplatíme ani o korunu víc. Chcete se dozvědět, jak na to? Určitě také znáte ten pocit, když vám přijde z finančního úřadu dopis. Je to kontrola daní? Udělal jsem všechno správně? Dělal jsem daně na poslední chvíli? Nechybí mi něco? Bude z toho pokuta? Protože když se blíží konec března, také hledáte, jak rychle udělat daně a mít to za sebou. Na poslední chvíli chcete zaúčtovat své doklady, ale jak na to? Koupit si papírový peněžní deník, nebo schánět drahý software, hledat účetní, která má ještě volnou kapacitu, vytvořit si nějakou tabulku. Prostě už potolikáte zkoušíte tu otravnou povinnost nějak odbít. Říkáte si, jo, kdybych poslechl rady, které už jsem tolikrát slyšel, vyhradit si jeden den v týdnu a doklady za tento týden zapsat. Začít čítat jednou za měsíc, ale čas plyne jako voda a měsíce ubíhají. A nejste v tom sami. Já jsem kdysi doháněla účetnictví na konci roku. Pak jsem si ale uvědomila jednu věc. Ať mě cokoliv vede k tomu, že neúčtuji doklady v průběhu roku nebo nejpozději v listopadu nebo v prosinci, přicházím o peníze. Platím větší daně, než musím. Tak co kdybych vám řekla, že celý rok zaúčtujete najednou? A můžete to udělat hned teď. Vyčleníte si na to jeden den a máte po starostech. Pokud zpracováváte v průběhu roku nebo na konci roku, tak v lednu dopíšete několik zbývajících dokladů a podklad máte hotový. Zkusili jste někdy spočítat, o kolik peněz jste přišli? Ztracené doklady, tudíž neuplatněné výdaje, nebo jste nenakoupili potřebné věci pro podnikání, neposkytli jste dál své oblíbené nadaci. A víte, jaká je to rada, abyste platili méně? Účtovat v průběhu roku a nejpozději v listopadu nebo v prosinci. Když je to tak jednoduché ušetřit, proč už to tak nedělá každý? Nikdo mu důvod srozumitelně nevysvětlil, nebo si na to neudělal čas a najednou byl konec roku. Představte si, co tímto jednoduchým praktikováním můžete získat. Dobrý pocit, že si už nikdy neřeknete, nezaplatil jsem zbytečně moc. Samozřejmě nemusíte optimalizovat své daně a dál můžete na poslední chvíli psát do papírového peněžního deníku, udělat si nějakou tabulku, nalinkovat kolonky do sešitu a sčítat dlouhé sloupce na kalkulačce, prodírat se složitým účetním systémem. Jakou cestou se vydáte je na vás, ale můžete získat úsporu daní tím, že si vše včas promyslíte a vyhodnotíte. Co byste řekli tomu, že poklad, podklad pro daňové přiznání pro vás bude hračka? Připravili jsme pro vás software peněžní deník. Jsem Stanislava Zahálková a naše rodinná firma Zeta Office vytváří software pro firmy, podnikatele a účetní. Spokojení uživatelé používají naše programy už 20 let. Jsou to jak fyzické osoby, tak firmy a daňoví i účetní poradci. Programy jsou dělané tak, že práci s nimi zvládne každý bez pomoci ajťáka a dlouhého zaškolování. Určitě vás zajímá, jestli je pro vás tento program hodný. Ano, pokud začínáte podnikat nebo už podnikáte, používáte papírový peněžní deník, váš stávající software je příliš složitý, odešla vám účetní, máte příjmy a výdaje v hotovosti a pohyby na účtu a nepotřebujete skladovou evidenci. Vedete účetnictví pro sebe, pro manželku, potřebujete udělat účetnictví zpětně, chcete sledovat jednotlivé druhy příjmu a výdajů, nebo chcete mít přehled o svém hospodaření a nejste plátci DPH. Pokud jste plátci, tak mě kontaktujte. Díky našemu softwaru vyřešíte to, že ušetříte na daních díky optimalizaci nákladů, získáte kvalitní podklad pro daňové přiznání, rychle zpracujete i celou krabici dokladů, pro kontrolu finančního úřadu budete mít v daních jen výdaje, které tam patří. Čemu slouží daňová evidence? Slouží k zjištění základu daně z příjmů, formou vedení je peněžní deník, údaje o příjmech a výdajích se člení na daňové a nedaňové. Zahrnují se do ní příjmy a výdaje od 1.1. do 31.12. Co vás čeká se softwarem peněžní deník Zeta Office? Dokladně ho zapíšete, uložíte do databáze, příště vyberete a máte zaúčtováno. Co vám peněžní deník nabízí? S
S využitím databáze několikanásobně zrychlíte zápis dokladů. Ideální pro opakující se položky, například sociální zdravotní pojištění podnikatele, nájmy, telefon a podobně. Sloupce si můžete členit podle svých potřeb. Vyhledávat můžete dle různých kritérií. Při zápisu vidíte zůstatek v pokladně i v bance. Každou položku můžete opravovat. Vytisknete si daňovou evidenci a další užitečné sestavy. Zapisovat můžete průběžně nebo najednou. A získáte správný podklad pro daňové přiznání. Ještě si zopakujeme, o co přicházíte, když nevedete průběžně svůj peněžní deník. O možnost snížit si své daně a získat přehled o stavu a pohybu majetku a dluhů a využít ho pro zefektivnění fungování vašeho podnikání. Jaká jsou rizika, když děláte daně na poslední chvíli? Víte, které je nejdůležitější? Po novém roce do výdajů už nic nepřidáte. A dále můžete udělat chybu a budete muset podat dodatečné daňové přiznání a neuplatníte si vše, na co máte nárok. Na vaše otázky? Zvládnu tohle všechno sám? Daně se stále mění, jak zjistím, kam která položka patří? U každého sloupečku je nápověda, co tam patří, stačí vybírat. Budu umět s programem pracovat bez dlouhého zaškolení nebo studování návodu? Program je udělán tak, že vyplňujete kolonky, které vidíte. Jestli příjmy nebo výdaje do daní patří nebo ne, vidíte v nápovědě přímo u řádku. Má pro mě peněžník význam, když mám jen několik faktur a dokladů za rok? To se vyplatí. Za databázen vybíráte a přepíšete částku. Co když uplatní výdaje procentem? Získáte knihu pohledávek, kterou máte povinnost vést, a také knihu závazku a přehled o svém podnikání. Mám složitý účetní program. Bude pro mě peněžník jednodušší? V peněžním deníku máte jen položky, které potřebujete. Nejsem technicky zdatný, budu mít program nainstalovat. Instalace je udělána tak, že ji zvládne úplně každý. Probíhá sama, pouze odmačkáváte další. Slyšel jsem, že bez účetní to nejde. Pokud máte příjmy a výdaje z podnikání, bez odpisů a vedení skladu a podobných složitějších věcí, zvládnete to. Musím prostudovat spoustu paragrafů. Nemusíte. Zákony studujeme za vás, vše je v programu zapracované. A jaká je cena? Kolik zaplatíte za vedení účetnictví za rok účetní? Většinou to není částka nižší než 1000 Kč měsíčně. Chtěl bych vás ujistit, že za software nezaplatíte 12 000 Kč, ani polovinu 6 000 Kč. To se mi líbí, přesně to potřebuju, si možná říkáte. Chci, aby pro vás je podklad pro daně hračkou. Mám pro vás bonusy. Bonus číslo 1. Získáte knihu pohledávek a závazku v hodnotě 1000 Kč. Bonus číslo 2. Konzultaci k účetnictví 1 hodinu v hodnotě 500 Kč. Bonus číslo 3. Databázy a členění sloupců podle druhů v hodnotě 200 Kč. Bonus číslo 4. Video příprava dokladů v hodnotě 200 Kč. Bonus číslo 5. Video zaúčtuji s vámi jeden doklad, jednu fakturu v hodnotě 200 Kč. Bonusy celkem 2100 Kč. Shrnutí celého podkladu pro vaše optimalizované daně. Software peněžní deník 2500 Kč. Kniha pohledávek a závazku 1000 Kč. Konzultace účetnictví 1 hodina 500 Kč. Databáze a členění sloupců podle druhu 200 Kč. Video příprava dokladu 200 Kč. Video jeden doklad, jednu fakturu zapíšu s váma 200 Kč. Celková cena včetně bonusu je 4600 Kč. Tahle cena pro vás ale neplatí. Ani tato cena za software 2500 Kč. Mám pro vás lepší. Software včetně bonusů za 1995 Kč. Už není na co čekat. Chci podklad pro daně. Software peněžní deník včetně bonusů za skvělou cenu 1995 Kč. Tato speciální akce je časově omezená. Končí, jakmile bude na časovém odpočtu 0000. Pro objednání klikněte na tlačítko pod videem.